A to už jsme na místě činu. Jsme na stejném místě, o den později. Dneska se nacházíme v obci Štěpánovice, to je obec kousek od Tišnova, a v budově, kde sídlí obecní úřad, mateřská škola, základní škola, je také víceúčelový sál, který docela nedávno proběhl rekonstrukcí a udělal se zde nový sádrokartonový strop. A celé to mělo za následek, že v sále momentálně ne úplně vhodná akustika. Asi za 15 minut tady budou kluci z naší instalační party, takže my máme poslední možnost se do toho sálu, který teďka je teda momentálně opravdu zvukově a nevyhovující, podívat. Tak, a to už jsme na místě činu, kde, jak můžete vidět, jsou víceméně holé zdi, podlaha potažená linolem a hlavně snížený strop z obyčejného sádrokartonu. A celá tahle ta kombinace má bohužel za následek to, co slyšíte, a to je opravdu vysoká doba do zvuku. No a vzhledem k tomu, že se sál používá jako multifunkční, víceúčelový, hraje se zde ping-pong, probíhá zde nějaké cvičení žen, chodí sem děti z mateřské a základní školy, která v této budově také sídlí, tak se tady při více účastnících stává ten zvuk naprosto nesnesitelným. Instalační parta hlásí, že máme ve Štěpánovicích hotovo, tak se jdeme podívat, jak ta instalace dopadla. Jsme na stejném místě, o den později, jak už je na první pohled zřejmé, nainstalovali jsme akustické panely, no a samozřejmě se rapidně snížil dozvuk celé místnosti, v místnosti se dá už normálně fungovat, no a nečeká tady na mě nikdo jiný než Pavel Vlach, vedoucí instalační party firmy Disk Multimedia Boskovice. Pavle, co se tady dělo a proč? Dělo se tady montáž akustických panelů. Na stolu jsme použili panely z recyklované pěny PESPED, které vlastně řeší nějaké vyšší a střední frekvence. Na stěnách se použili akustické panely Geek Acoustic Xer Impression, které vlastně fungují jako basové pasti. Proto jsme trošku jako celo pásmově tady snížili trochu do zvuku a podle měření, které jsme udělali teď, tak jsme na 500 Hz na začátku byli na 2,5 sekundách, nyní jsme na 0,6 sekund, takže skvělá práce se opravdu povedla.